Čau lidi, tak právě jsem se vrátil z Geekcampu, což byla naprosto úžasná akce. Měl jsem tam vlastní tým, který se jmenoval hodně sebevědomě Zbytky. Jo, vymýšlení jmén týmu mi fakt jde. OK, jelikož se jednalo o dětské tábory, měl jsem v týmu lidi, kterým bylo 8 let, ale taky lidi, kterým za pár týdnů bude 18. A musím říct, že ty lidi byli naprosto boží, protože ačkoliv mezi nima byl tak obrovský věkový rozdíl, tak drželi při sobě, podporovali se a díky vzájemné spolupráci tu dotáhli až na první místo. Jo, jste dobrý. Jedním z úkolů, který jsme na Geekcampu dostali, bylo natočit video na téma reality show. A to je přesně to, co vám chci teďkon ukázat, protože podle mýho názoru nedopadlo až tak úplně špatně. No nic, udělejte si obrázek sami. Stejně jako každou sobotu za posledních 10 let, se i dnes podíváme do rodin, které si vymění manželku. Dnes večer to bude rodina metaláků. Těším se na následujících 10 dní, doufám, že si to tady spolu užijeme. Zajímá vás něco o mě? Posloucháš? Metal! A rodina, no, s trochou více ratolestí. Halo, je to doma? A jsou jenom 4 posta. To bude málo lidí, to je v pohodě. Čau, tak to ty seš ta moje nová manželka na 10 dní. Tak se seznám s naší rodinou. Řešení šikany. Tati, tati, mami, oni nás ve škole šikanujou. Proč? Oni si nám smějou, ty prý máme hluboký los. Nesmysl. Špatné hygienické návyky. A jak se jako koupete? No. Nepochopení rozdílnosti zájmů. Ježišmarja, zase ty jejich rituály. Konečné řešení problému. A co děláš ty zlepý? Půjde do tuého. Oni mi všude spou metal. To už není normální tuto. A věnování se dětem může být problém. Mohla bys už jim konečně zaspívat tu kolebavku. Démonido, spát za hromádku klad. Satan se k tobě blíží. Tvoje duše patříš na pocíti. A mě panem uzatelou vyhází. 666, ruce pěst. Satan se k tobě blíž a blíž. Snaha zlepšit životní styl. A neb tady velím já. Vezmeš nás aspoň jednou na procházku, ne? Ne, nevemu, já na procházky nechodím. Ale půjdeš. To je háro. Pokus obrátit děti proti otci. Pomodli se ke svatým Beatles. Co mi to děláš s dítětem? Ty svině. Synu, co ti to udělali? Řekni táta, řekni táta! Já nemám tátu! To vše a mnohem více, přesně tak, jak máte rádi. Sledujte Výměnu manželek už dnes od 20.20 na TV Znova. A jak to vůbec vládáš? Já to nezvládám.